Dobrý den, vážení páni, vážené dámy, takže vítám vás na webináři o základních principech generického konstruktivismu. Mé jméno je Ladislav Kvas a učím na katedře matematiky a didaktiky matematiky Pedagogické fakulty v Praze. V podstatě generickým konstruktivismem se snažím označovat Heyneho metodu, aby se to stalo trošku neutrálnějším termínem. A vlastně dneska bude řeč o tom, proč je Heyneho metoda taká, jaká je. Takže když se na to podíváme, tak na Heyneho metodu by se dala použít metafora ledovce. A nikoli v prostoru víme, že v ledovce je vlastně 1/10 nad vodou a 9/10 je vlastně skrytých pod vodou a není vidět. A proto jsou ledovce nebezpečné pro lodi. A podobně z Heyneho metody vlastně my teď vnímáme tak 5-10% a těch 90-90% je někde zakopaných v minulosti. Takže vlastně to, co z ní vnímáme, je jenom malinká část. Vlastně autorem Heyneho metody je Vít Heyne, teda otec profesora Milana Heyneho, který žil v roce 1904 až 1977 a byl středoškolským učitelem matematiky. A začal novou metodu vyučování matematice rozvíjet v 50. letech minulého století. Takže dnes je tomu už skoro 70 let, co se ta metoda rozpracovává a rozvíjí. Co veřejnost vnímá jako Heyneho metodu, jsou většinou učebnice, které syn, teda Milan Heyne, začal psát kolem roku 2006, takže 50 let práce je vlastně pod hladinou našeho vnímání. Prostě nevidíme je a proto ty učebnice někdy působí vlastně podivně. A mým cílem v téhle přednášce je vysvětlit, proč jsou ty učebnice taky, jaké jsou, a proč je vlastně ta Heyneho metoda taká, jaká je. Takže pokusím se sformulovat několik základních principů, na kterých je vybudována a které umožní zdůvodnit, že skutečně taká, jaká je, by měla být. Takže první je princip epistemické blízkosti matematiky. Epistemologie je český teorie poznání, ale je to jedno slovo, takže je to lepší než princip teoreticko-poznávatelské blízkosti matematiky. Takže epistemická blízkost znamená, že vlastně, když to já dáme to do kontrastu se zeměpisem, když chcete zjistit, kde pramení Nil, tak se musíte vybrat do Afriky, prostě musíte jít hodně daleko a tam strádat jako Stanley a Livingstone, jsou známé postavy, které objevily teda pramen Nilu. A vlastně, když vezmete dějepis, tak zase, když chcete zjistit nějaké fakta o minulosti, musíte jít do archivu a tak dále. Takže vlastně kartografie nebo zeměpis a tak dále, dějepis jsou disciplíny, které jsou epistemicky vzdálené. Prostě musíme jít tam, kde je zdroj toho poznání a tam ho nalézt. Naproti tomu matematika je všude kolem nás. To znamená, když já chci zjistit, kolik je 2 a 3, tak nepotřebuji nikam chodit jako do Afriky, vezmu si 2 prsty, 3 prsty a vidím, že to je 5. Takže nějakým způsobem matematika je všude tady kolem nás. To si všimlo hodně lidí, jako Platón je starořecký filozof, který vytvořil takový krásný mýtus, že vlastně duše předtím, než vstoupí do našeho těla, tak pobývá mezi idejemi a částečně mezi matematickými idejemi a proto vlastně ta duše ty ideje zná ještě jakoby z toho, předtím, než se narodila. Předtím, než se dostala do toho těla, tak a my, když matematiku studujeme, tak vlastně se neučíme něco nového, ale si jenom vzpomínáme na to, co jsme už dávno znali, když jsme s těmi idejemi byli v přímém kontaktu. Descartes, významný francouzský filozof, říká, že matematické pojmy a poznatky jsou nám vrozené, takže nějakým způsobem jsou vlastně v duši ještě, když se narodíme, prostě jsou v nás. A Kant, německý filozof, se tvrdil, že matematické poznání a priori, to znamená před jakoukoliv zkušeností. Vlastně ono nám umožňuje zkušenost, takže matematika vlastně nějak strukturuje tu zkušenost tak, že ty zkušenosti rozumíme. Teď vlastně naším cílem nebo naším úkolem jako učitelů matematiky není zjistit, jestli má pravdu Platón nebo Descartes nebo Kant, ale spíše tyhle názory vlastně ukazují nebo dosvědčují, že skutečně ta matematika je nějak zvláštní, ona je nějak přirozená. Prostě matematika je všude kolem nás, je tady přítomná.
A myslím, že tenhle princip epistemické blízkosti matematiky, teda to, že když já chci libovolný matematický poznatek odhalit, tak to můžu dělat doma, můžu to dělat kdekoliv, kde mě to napadne, tak to je vlastně ukazuje, že matematika je skutečně přístupná bezprostředné zkušenosti žáků a proto autentický matematický poznatek se může zrodit z vlastní zkušenosti žáka v procesu jeho vlastních poznavacích aktivit v kontaktu s matematickou realitou. Takže tady to napsané tak trošku, jako, aby to bylo přesné, ale v zásadě jde o to, že skutečně žák může tu matematiku sám objevovat. A proto si myslím, že všechny konstruktivistické přístupy k vyučování matematiky, je jich celá řada, vlastně, které stávají na vlastních aktivitách dětí, jsou jistým způsobem správné, protože jsou v souladu s povahou matematiky. Protože samotná matematika je taková, že je epistemicky blízka, že vlastně všude kolem nás je otevřená, přístupná, můžeme do ní vkročit, tak vlastně ti didaktici, kteří si myslí, že tu matematiku musíme, nebo můžeme teda děti učit tak, že to budou objevovat, tak vlastně nějakým si způsobem zachytávají něco velice důležitého. Ale máme tady druhý princip, a to je princip ontické závaznosti matematiky. Ontologie je nauka o tom, co skutečně je. To vymysleli starí Řekové a vlastně ontologie je disciplína, která odlišuje to, co se jeví, od toho, co je skutečné. Protože mnohé věci se nám zdají, ale vlastně skutečně nejsou. Takže ontologie je nauka o tom, co skutečně je. A princip ontické závaznosti matematiky vlastně říká, že to, jestli 2 a 2 jsou 4, není náš dohovor. V tom se matematika liší od jazyka. Prostě když vezmete, že české slovo pro dvojnohého prostě pro psa je PS, pes, tak v podstatě vy můžete zkoumat psa celý život a nikdy nezjistíte, že to musí volat pes. Prostě to, jak nazýváme psa, to je konvence, která vznikla nějak v společnosti, někdy v minulosti a tak dále. Takže vlastně jazyk je sociálně závazný. Prostě jazyk je závazný, protože to je společenská norma, my jsme se domluvili a teda pro nás je to tak, pro Němce je to Hund, pro Angličany je to Dog. Prostě každá společnost se domluvila jinak a nazývá to jinak. To, že 2 a 2 jsou 4, naproti tomu je pro všechny společnosti stejné. To znamená Aztékové, Inkové, Majové, Indové, Číňani, Japonci. Prostě každá civilizace, která vytvořila aritmetiku, přišla s tím, že 2 a 2 jsou 4. To znamená, matematika, i když je epistemicky blízka, to znamená, i když si na ní můžeme sáhnout v našem okolí, tak její pravdy nejsou libovolné. Prostě nejsou naše nějaké dohovory, to nejsou. Ona nefunguje tak, jak bychom si přáli, ale tak, jak skutečnost to zařídila. Zase existují filozofové, které na toto upozorňovali, tak které na to upozorňovali. Aristoteles přišel s tím, že matematické poznání vzniká abstrakcí ze skutečnosti. Aristoteles byl Platónův žák, takže Platón si myslel, že nějak tam ty matematické pravdy jsou ve světě ideí. Aristoteles tvrdí ne, oni jsou ve skutečnosti a my vlastně je abstrahujeme, z té skutečnosti se ji učíme. Velice hezky to popsal Galileo. Filozofie je napsána v této velké knize Univerzu, která je stále otevřena našemu pohledu. Ale této knize nelze porozumět, pokud se nenaučíme chápat jazyk a číst písmena, pomocí kterých je napsána. Napsána je v jazyce matematiky a její písmeny jsou trojúhelníky, kružnice a ostatní geometrické útvary, bez nichž nelze porozumět jedinému slovu. Takže se Galileo tvrdí, že vlastně matematika je vepsána do přírody, jo, že příroda je matematická. Podobně Mill, John Stuart Mill byl teda anglický filozof, který tvrdil, že matematika je nejobecnější z přírodních věd. Takže vlastně 2 a 2 jsou 4 je stejný jako by přírodní zákon, jako zákon volného pádu a podobně, ale matematické zákony jsou ty nejobecnější. Takže zákony mají různou obecnost a matematika vede. A současný, teda už nedávno zemřelý ruský matematik Arnold tvrdil, že matematika je část fyziky, ve které jsou experimenty levné. To je, stačí vám tuška a papír. Zase nemusíme se zabývat tím, jestli měl pravdu Aristoteles, Galileo, Mill nebo Arnold, ale zase tyhle názory svědčí o tom, že matematika nějakým si způsobem souvisí se skutečností. Že to není lidský výmysl, to není náš dohovor, to není naše konvence. Prostě matematiku lidi nevymysleli, ta nevynašli, matematiku lidi objevili.
Prostě matematika je v té přírodě, v tom světě fakticky přítomná. A to má zase velice, podle mě, zásadní důsledky pro vyučování. Protože když se dítě jako mýlí, tak učitel mu nemá sdělit, že se mýlí, ale má to ponechat skutečnosti. Takže úkolem učitele je formulovat otázku, navodit situaci, předložit další problém, při řešení kterého dítě samo zjistí, že udělalo chybu. Totiž to, když dítěti učitel řekne, že to má špatně, tak dítě to bere, že autorita říká, že to, co jsem udělal, není v pořádku. A tím získá špatný nebo mylný obraz, mylnou představu o matematice, protože 2 a 2 jsou 4 ne proto, že paní učitelka chce, ne proto, že se lidi rozhodli, ne proto, že jsme si to zvolili. Je to proto, že to tak jednoduše je. A dokud dítě nenahlédne tuhle skutečnost, prostě když, pokud ho samotná skutečnost nepřesvědčí o tom faktu, který objevuje nebo kdy se mýlilo, tak vlastně tomu pořád nerozumí. Takže v matematice omyl není porušením společenské konvence, ale je to rozporem se samou skutečností. Proto při odhalování omylu se musí dostat slovo samotná skutečnost. Takže skutečnost vlastně dítě musí na nějakém příkladu, na nějaké jiné situaci prostě objevit, že se mýlilo. A to je zase velice důležité pro didaktiku matematiky a je jedním z aspektů genetického konstruktivismu, teda nebo hejného metody, že vlastně učitele upozorňuje, že učitel nemá děti prostě hodnotit, nemá jim odhalovat chyby, nemá jim upozorňovat na chyby. A je to právě dáno tím, že vlastně dítě musí tu chybu odhalit v kontaktu nebo v konfrontaci se skutečností. A tehdy správně porozumí, co je špatně a proč je to špatně. Když mu to řekne učitelka nebo učitel, tak samozřejmě tu informaci dostane, že to, co udělalo, bylo špatné, ale vytváří si chybnou představu o tom, proč je to špatné. Ono to není špatné, protože se to nelíbí nějakému učiteli a podobně. Jo? Naopak, když máme češtinu nebo a tak dále, a se dítě skloňuje a skloňuje chybně, nebo dá tam nějakou špatnou předponu, nebo napíše špatně dí, a učitel mu řekne, to máš špatně, tak je to úplně správně, protože učitel je reprezentantem společnosti a pravopis je společenská konvence, takže dítě dostává správnou informaci, že když dělám chybu, porušuji společenské normy. A učitel mě naučí ty společenské normy dodržovat. Ale v matematice je situace úplně jiná. V matematice 2 a 2 jsou 4 ne, protože jsme se domluvili nebo nějakým způsobem to společnost tak zařídila, ale je to z té skutečnosti. A proto vlastně učitel matematiky musí mít připravený, tam musí být schopen předvídat chyby, které děti udělají a musí mít otázky, příklady, problémy, prostě po ruce připravené, které jim může dát tak, aby ty zjednodušené nebo mírně pozměněné situaci, to dítě tu chybu objevilo. Když mu jenom řekne, že to má špatně, tak vlastně ho plete. Prostě mu dává informaci, že to je sociální prohřešek. Tak, teď jdeme na třetí princip. A to je takový velice zvláštní princip, je to princip instrumentálního ukotvení matematických poznatků. Jedním z problémů při přijímání hejného metody je to množství různých prostředí. Prostě děda Lesoň, autobus, ty hadi a podobně. Prostě je tam množstvo různých takových podivných věcí, kterým vlastně mi úplně nerozumí, třeba začínající učitel neví, oč tam vlastně jde. Tak já jsem si připravil takovou, malou představit si takovou vesničku, někde v Arizoně, prostě koubojka klasická, přijde do hospody nebo do salonu teda indiánský náčelník a řekne, že jeho lidé umějí vynásobit dvě čísla, které mají tolik značek, kolik má dospělý chlap prstu na jedné ruce. Tím chce říct, že umějí vynásobit dvě pěticiferné čísla. Všichni jsou ohuřeni, jak můžou negramotní indiáni něco takového udělat, ale ten náčelník zná princip ontické závaznosti matematiky, epistemické blízkosti matematiky, takže ví, že to je možné, prostě, že matematika je všude, takže samozřejmě to udělá. Jak to udělají? Přivede se osla, dva pytly a teď řekne, do jednoho pytle mi dejte tolik fazulí, kolik je první číslo, do druhého pytle mi dejte tolik fazulí, kolik je druhé číslo. Vezme ty pytle, odveze je do vesnice, nechá splanírovat velikou plochu rovnou, na jednu přímku nanesou všechny fazule z jedného pytle, na druhou kolmici nanesou všechny fazule z druhého pytle
a doplní to na obdélník. To je všechno krásné, ale když si vezmeme, že dvě pěticiferná čísla, to znamená, to je 10 na 5 krát 10 na 5, je zhruba 10 na 10, a jeden rok má 10 na 7 vteřin, takže vidíme, že kdyby každou vteřinu položili jedno zrníčko a dělali, tak to dělají 100 let. To znamená, to matematika je on prostě epistemicky blízká, můžeme si ji osahat pomocí fazulek, prstu, čehokoliv, ale pokud chceme násobit pomocí fazulek, tak vynásobit fazulí, tak vynásobit dvě pěticiferná čísla trvá několik let, dá desítek let, nebo záleží to, jak to můžu to ukládat dvě skupinky, ať to ukládá 10 lidí, to je jedno, prostě pořád to trvá roky. A samozřejmě není problém přejít k šesticiferným číslům, sedmiciferným, a víte, že to je beznadějné. Že prostě by potřebovali obrovské pozemky planírovat a léta ukládat zrnička. Teda není problém to dostat, prostě není problém ty čísla vynásobit, protože matematika je tady v tom světě a kdekoliv si mohu ošahat, ale to ošahávání trvá strašně dlouho. A proto vytváříme matematické instrumenty. Desítková poziční soustava je úžasný instrument. To je něco jako dělo nebo tank, protože to je neuvěřitelně silný nástroj. A říká se, že je jako chodit s kanonem na vrabce, takže v podstatě je to takový kanon. A vlastně, když si vezmete dvě pěticiferné čísla, tak je vynásobit otázkou několika, prostě možno minuty. Nebo 5 minut. Takže vidíte tu neuvěřitelnou efektivnost těch instrumentů. A právě matematické poznání je instrumentálně ukotvené a zběhlo z manipulací z nástroji symbolické reprezentace zásadním způsobem rozširuje dosavadní matematické poznatky, nebo dostupné matematické poznatky. To znamená konstrukce pomocí kružitka a pravítka, desetinná poziční soustava, polynomy, algebraické výrazy, prostě všechno to jsou nástroje, které jsou velice efektivní a pomocí kterých můžeme dělat, co potřebujeme. Prostě řešit nějaké slovné úlohy pomocí algebraické symboliky, algebraických rovnic, je to otázka na několik minut. Dá se to zkoušením, dá se to dělat prostě různými jako jinými triky, ale trvá to hrozně dlouho. Takže matematika není jenom to ošahávání ty skutečnosti, ale na to ošahávání si vytváříme různé nástroje. A tohle má zase zásadní dopad na didaktiku, protože když se na to podíváme, tak vlastně v tradičním vyučování často zaměňujeme výcvik práce s určitým instrumentem za studium matematiky. Krásně to vidno na násobilce. Když si vezmeme, kolik je 3x 5, všichni víme 15. Ale jedna a pět, prostě to patnáctka zachytává 3x5 v desítkové soustavě. Když jsme v sedmičkové soustavě, tak je to 21, že jo? Protože 2x7 plus 1x1. Takže to znamená, v sedmičkové soustavě je 3x5, 21. Takže vlastně, když učíme násobilku, tak neučíme násobení. Neučíme tu matematiku. Učíme násobení uchopené v dekadické poziční soustavě, to znamená, vlastně cvičíme nástroj. Ukazujeme děti, jak funguje ten nástroj. A teď problém je v tom, že vlastně to dítě nerozumí tomu, co je to objektivní, to znamená to, že 3x5 je prostě 15 kuliček, jakože určité množství, a to je objektivní. A pak tu konvenční věc, že zapisujeme to v desítkové soustavě, je to 15, v sedmičkové je to 21, osmičkové a tak dále. Prostě jakékoliv soustavě, jakou máte po ruce, tak prostě záleží od toho, to budete zapisovat pomocí těch znaků. A samozřejmě to, že to je těch 15, takže používáme desítkovou soustavu, to je záležitostí konvence, to je záležitostí prostě lidských dějin, to, že máme 5 prstů, že jo? Kdybychom byli nějaký plazy a měli bychom 4 prsty nebo něco, tak bychom měli jinou aritmetiku. Ale pořád by bylo 3x5, 15. Prostě pořád ten matematický fakt, ten nezávisí na té konvenci, ale používali bychom jiný nástroj na jeho zachycení. A právě ve matematice se klade velký důraz na to, aby nácvik práce s instrumenty, kterým se tam říká prostředí, byl jasně oddělen od matematiky. A dosahuje se to tím, že je obrovská pluralita prostředí. Takže
jeden a tentýž matematický fakt se vyjádří pomocí krokování jedním způsobem, pomocí děda Lesoně jiným způsobem, pomocí autobusu dalším způsobem. A vlastně, když dítě pochopí, že pořád je to totéž, tehdy je zralé na to, aby přijalo konvenci. Takže až když ono získá jistotu v té matematické stránce věci, teda bude vědět, že 3×5, kolik to je na prstech, kolik to je kuliček, prostě kolik je to skutečně, to znamená, ta ontická závaznost bude absolutně jasná toho faktu, co je to 3×15 a proč je to tolik, kolik to je, pak ho můžeme oboznámit s tou konvenční naší soustavou desítkou, která je samozřejmě úžasná a tak dále. A to mnoho rodičů máte, protože v zásadě oni jsou matematiku naučený většinou v rámci těch standardních nástrojů, těch standardních prostě symbolů a tak dále. A nechápou, proč to Heiny takhle komplikuje. Prostě proč v té Heinyho metodě jsou ta prostředí nějakým si způsobem jich tolik a jsou tak netypická, jsou tak vzdálená od té matematické konvence a je to právě kvůli tomu, aby ta konvence nezakryla tu matematiku. Aby se jasně vybudovaly matematické představy, aby dítě jasně cítilo ontickou závaznost tým a tam vědělo, že ano, je to tak, protože v skutečnosti je to tak, jak to je, prostě 3×5 je 15 a to je tolik a tolik. A pak máme konvenčně přijaté nějaké způsoby, jak to zapisujeme. Takže zase ta instrumentální ukotvenost matematiky má pro tu didaktiku důsledek v tom, že musíme oddělit učení matematiky od nácviku těch instrumentů, od nácviku desetinné poziční soustavy, od nácviku algebraické symboliky. A právě ta algebraická symbolika je v podstatě nejtěžší věc, protože samozřejmě všichni víte, že algebra je jedním z největších strašáků, které algebra, ale ta slovní úlohy, že jo? Prostě algebra se vlastně dostává do kurikula základní školy v podobě slovních úloh. A teď děti jaksi mají problémy s tím, jak zapsat tu slovní úlohu do ty symboliky. A to je dáno tím, že vlastně ta symbolika přichází příliš brzy. Když se na to podíváme z pohledu historie matematiky, tak první knížka z algebry byla napsána kolem roku 800 nášho letopočtu v arabštině, napsali Al-Khwarizmi. Byla to sbírka praktických úloh pro kupce, o dělení majetku a podobně. A tam zavádí neznámé a řeší to. Ale nemá žádnou symboliku. To znamená, on to všechno vlastně dělá v přirozeném jazyce. Naštěstí ta Al-Khwarizmiho knížka je přeložena do češtiny a vyšla asi kolem roku 2008, takže dá se koupit, dá se do ní nahlédnout. A vidíte, jak vypadala algebra roku 800 nášho letopočtu. Není tam ani jedno písmenko, není tam ani jeden symbol. To znamená, algebraická rovnice je dlouhé souvětí arabského jazyka, ve kterém je neznámo, oni tomu říkali věc, prostě ve kterém je 7 věcí a 13 je rovno 54 bez dvou věcí. To takhle vypadá typická lineární rovnice v arabštině. A teď tyhle souvětí oni prostě různým způsobem akoby předělávali, transformovali a dostali výsledek. Takhle algebra vypadala od roku 800 po rok 1400. Kolem roku 1400 přišla do Evropy a lidi byli líní a začali místo slov pro neznámou druhou mocninu, třetí mocninu a tak dále, psát první písmena těch slov. Takže to je něco, co mu se v odborné literatuře říká synkopická algebra. To znamená algebra, která vlastně nemá ještě symboly, ale má písmenka, která zastupují názvy. Takže já neřeknu prostě neznámá, ale řeknu n. Takže 4n plus 3 se rovná a tak dále. Takže už to začíná mít nějakou podobu nějakých rovnic, ale pořád ještě to nejsou ty symboly, jak je máme dnes. A tohle funguje zhruba od roku 1400 do roku 1600. A kolem 1600 Vieta a Descartes vynašli symbolickou algebru, kterou učíme děti. A není problém, že je učíme, problém je, že ní začínáme. My vlastně vynecháváme celou tu verbální, tu slovní algebru těch Arabů a vynecháváme tu synkopickou algebru těch značek a zkratek a podobně toho 14. a 16. století. A začínáme plnou symbolikou.
Takže vlastně, co ta Heineho metoda dělá, je, že v rámci těch prostředí to dítě vede od toho alchvarizmu od toho roku 800 až k té symbolice. Prostě těch 800 let vývoje matematiky, které naše tradiční vyučování přeskakuje a vlastně v momentě nasazuje x a y a podobně, tak oni vlastně dělá, Heineho metoda vlastně dělá postupně, protože co je autobus a tak dále, to jsou všechno vlastně nějaké si prostředí, které umožňují reprezentovat vztahy a umožňují upravovat ty reprezentace a nějak dospět nějaké symbolice. Samozřejmě nikdo nepochybuje o tom, že ta algebraická symbolika je ta nejlepší, která je možná. Prostě Descartes byl genius a k tomu není co dodat. Ale ta cesta vedoucí k tomu je dlouhá a vlastně ty jednotlivé prostředí jsou jakési zastávky na té cestě. Další princip, no čtvrtý princip je princip diskurzivního ukotvení matematického důkazu. To je velice zajímavá věc, že totiž to pro matematiku je typický důkaz. To, že věci nejenom víme, ale umíme dokázat. A je zajímavé, že důkaz se zrodil v stejném prostředí a v stejné době, jak se zrodila demokracie. Prostě a oboje to má vlastně své kořeny v řecké zálibě v diskusi. Takže Nicola Bourbaki je taková pozoruhodná postava francouzské matematiky. Je to neexistující postava, je to vymyšlená postava jako náš Zimmermann, takže Francouzi místo Zimmermana mají Bourbakiho a ten Bourbaki je téměř tak dobrý jako Zimmermann. Jako neskládá opery, ale dělá matematiku. Je to prostě fiktivní matematik, pod kterého jménem publikuje skupina matematiků ve Francii sérii učebnic, začali tím v 30. letech, se začali scházet a trvá to dodnes. Já jsem asi před 3 lety byl na Sorboně v té místnosti, ve které Bourbakisti se scházejí, kde se Nicola Bourbaki jakoby tam chodí. On vystupuje na různých, přichází na různé konferenci, se přihlásí, pak přijde jeden z těch jakoby, členů a řekne, bohužel Nicola Bourbaki je nemocný, nemohl přijít, ale poslal svůj příspěvek, já tady přečtu ho a tak dále. Takže Bourbaki jakoby vystupuje, zasahuje do toho celého dění. A vlastně napsal velice zajímavý článek, který byl přeložený do češtiny v 50. letech. A je to vlastně, ten článek se volá Matematika nebo matematiky. Teda la matematiku, le matematik. A je to vlastně otázka, jestli se matematika nerozpadla na množství disciplín, které už jeden nerozumí druhému a tak dále. A říká, ano, je to pravda, že si navzájem nerozumíme, ale něco nás jednocuje, a to něco je důkaz, to je něco je argumentace. Prostě matematickým textem je nějaký text tehdy, když se v něm argumentuje. A jeden existující, teda Arpad Szabó je historik matematiky, který reálně existoval, tak napsal velice hezkou knížku o počátcích řecké matematiky. A tam vlastně on je řečtinář, filolog a tak dále, napsal úvod k maďarskému překladu Euklida a v té své knižce o zrodu řecké matematiky píše, že základní pojmy metody dokazování, jako je pojem postulátu, axiomy, definice, sporu, hypotézy a podobně, se zrodily v eristice. Se zrodily v řecké... Eristika je vlastně to nauka vést dialog, nebo spor, nebo hádku. Podle mě mnoho rozvodů v České republice je způsobeno tím, že nemáme školení v eristice. Prostě eristika je... Řekové tomu připisovali velkou důležitost, Aristoteles dokonce o tom napsal celou knížku. Ta knížka se nazývá Topika a to je vlastně kniha o tom, jak argumentovat, když se s někým hádáte. Prostě, když někdo tvrdí něco, tak jak máte argumentovat, abyste ho přinutili uznat, že nemá pravdu nebo něco. Takže je to skutečně velice racionální, je to jakoby předstupeň k logice. Později se z toho vyvinula logika, ale dlouhou dobu to existovala jako eristika, jako vlastně řecká záliba v těch sporech, argumentech a tak dále. A teď vlastně, co je zajímavé na tom celém, je, že matematika to jakoby zhltla i s navijákem. To znamená, celou tu techniku, jakou vypracovali v té eristice, vlastně matematika přebrala a ty důkazy jsou založeny v podstatě na tom. Zase to znamená, co chci říct, je, že co je to důkaz? To je velice zvláštní věc, co je to důkaz. Důkaz je vlastně jakýsi dialog s jakýmsi fiktivním oponentem, který je vševědoucí a tak dále. Prostě dalo by se to takhle nějak charakterizovat. No a teď
Když se na to podíváme, tak zase to má velice jakoby, zásadní důsledky pro didaktiku, protože vlastně říká to, že důkaz se zrodil z diskuzi. A diskuze mezi žáky je naprosto zásadní součást vyučování matematiky. Žáci se musí naučit formulovat své argumenty, rozumět argumentům protivníka, kritizovat argumenty protivníka a vyvracet je. To znamená, to je věc, kterou se musí žák naučit, aby pochopil matematiku. To, že eristika předcházela důkazu, znamená, že vlastně to tříbení, to pochopení tomu, jaké pravidla má argumentace, jak vést argument, co je dobrý argument, co je demagogie, to se musí člověk naučit jakoby předtím. A učitel by do této diskuze neměl obsahově zasahovat, aby žáci nehradili analýzu argumentů sledováním mimiky učitele. Že jo? Protože děti jsou velice dobré a rádi se zavděčí, takže vidí, že no teď se učitel mračí, tak asi to nebude úplně správné, zkusíme to jinak a tak dále. Takže v podstatě učitel má mít takovou pokerovou tvář, to znamená vůbec nedat nic na sobě znát a jednoduše nechat, ať děti argumentují. Samozřejmě učitel se musí naučit upozadit se a nechat žáky, aby své argumenty navzájem kritizovali a aby si je vyvraceli mezi sebou. Protože autorita ničí schopnost kriticky myslet. V podstatě to, aby dítě skutečně se nechalo vést svým srdcem. Já jsem měl jednoho profesora, teda, co mě učil kvantovou mechaniku, a to volal se Pišut, a vlastně jsem se ho ptal, že jak zjistím, jestli rozumím kvantové mechanice. Protože Feynman tvrdí, že kvantové mechanice nerozumí nikdo, takže to je velice zvláštní věc. Když chcete jít na zkoušku z kvantové mechaniky, tak jako máte pocit, že tomu nerozumíte a teď, jestli to neporozumění je to, co patří k věci, nebo jste prostě hloupí. A on řekl, že si musím dát ruku na srdce a zeptat se srdce, cítíš, že to je správně nebo ne. Takže to je vlastně v podstatě zásadní věc, že dítě se musí naučit cítit, jestli nějaký argument je v pořádku, nebo na něm něco nehraje, je tam něco trošku jakoby, jo, a tak dále. Prostě odlišit demagogii od správného argumentu, teď jestli v tom argumentě je skok, je tam chyba, je tam prostě něco zahalno a tak dále. Takže argumentace je velice těžká věc a podstatné je, že rodí se societně. Prostě důkaz se nezrodil v matematice. To není tak, že by matematici vymysleli argumentaci. Ono je to tak, že matematici šli na agoru, teda na náměstí, a tam se naučili, co je to argumentace. Takže vlastně ta kultura argumentace se zrodila v společnosti a proto učitel musí tu kulturu argumentace v té třídě podporovat, rozvíjet, kultivovat. A to je strašně důležitá věc, protože a proto matematika souvisí s demokracií. Prostě kvůli téhle kultuře argumentace, že musíme být schopni, nebo musíme děti naučit, aby byly schopné odlišit to, co je správný argument, od toho, co se zdá, že to je argument, ale v podstatě žádným argumentem není a je to pouhá demagogie. A prostě úspěšnost všech těch fake news a všech těch, prostě, co se šíří internetu, je právě dáno tím, že žáci byli vychováni k poslušnosti, byli vychováváni k tomu, aby pochopili, co chce, co si přeje autorita. A když tou autoritou je někdo nezodpovědný, tak uvěří tomu, co tvrdí on. Takže proto si myslím, že tohle je skutečně zásadní věc a velice důležitá věc, která opět souvisí v Heinově metodě s tím, že když třída přijme nějakou blbost a učitel vidí, že to je totální nesmysl, ale třída nevidí, že to je nesmysl, tak je v tom třeba nechat. To znamená, je potřebné najít později, příští hodina, za týden, podobné problémy, jiné problémy, prostě navodit tu situaci tak, aby prohlédli. Ale to, jestli oni cítí nebo necítí správnost toho argumentu nebo demagogii toho argumentu, to je věc, která je věc jejich srdce. To není věc učitele. Prostě učitel je nemůže naučit, aby cítili, že to je špatně. Prostě my nemáme přístup k tomu jejich pocitům, korektnosti, argumentu a tak dále. To musí se naučit sami. Takže proto je to velice jemná a velice zajímavá věc, tahle výuka argumentace. Pátý princip je princip historického ukotvení matematiky.
A tohle je věc, kvůli které vlastně ta jiná metoda není moc přijímána, a to, že tohle je věc toho ledovce, která je úplně pod vodou. To, co rodič a učitel vidí, je hotová učebnice. A v té učebnici nějakým si způsobem jsou nějaká prostředí, nějaké příklady a se počítá. Co nevidíme, je to ukotvení v historii matematiky. V podstatě v Heneho matematice, jako většina učebnic, když se podíváte na standardní učebnici, tak berou historii matematiky jako ornament. To znamená, dají se tam nějaké obrázky Pythagory nebo Euklida nebo Archimeda. Archimede se namaluje na hate, jak vyskočil z vany a podobně. A to je tak ta historie. To znamená, většinou je historie ornamentem, kterým se ozdobí a doplní už hotová, vystavěná, vybudovaná učebnice. V Heineho metodě matematiku nepovažuje za ornament, který se zpestří učebnice potom, jak byla napsána, odzkoušena a získala definitivní podobu, ale historie je pracovní nástroj, kterým začíná analýza každého matematického pojmu, každého matematického poznatku, každé matematické metody předtím, než se vůbec začíná psát učebnice. A to je úžasná věc, protože když se například podíváte na zlomky. Zlomky je typický strašák, který tady máme. A už jsem to ukázal na algebře, že na algebře jsme viděli, že vlastně výuka algebry vyhazuje 800 let vyučování a učí až Descartovu symboliku. Podobně, když vezmete zlomky, zlomky začínají v starém Egyptu 1800 před naším letopočtem. Ale jsou to jenom kmenové zlomky, teda 1/n, sedmina, pětina, třetina a tak dále. A učí se přejmenovat, že kolik je to třetina a dejme tomu polovina a podobně. Prostě nějakým si způsobem s těmito zlomky se začíná, se pracuje. A takhle to funguje strašně, strašně dlouho. Skutečné zlomky vlastně přicházejí až s arabskou matematikou v podstatě v tom 8. 9. století. Do té doby jakoby zlomky nejsou. Jsou jenom kmenové zlomky. A proč? Protože zlomek je velice těžká věc, protože jsou tam dvě čísla. P/Q. S tím P-čkem, když se P-čko zvětšuje, zlomek roste. Když se Q-čko zvětšuje, zlomek klesá, jeho hodnota se zmenšuje. Takže vlastně ty dvě věci fungují proti sobě. A teď, jo, jakoby 7/3, tam je sedmička a je tam ta trojka, ale oni tam mají protichůdné funkce. Prostě ta sedmička říká, že to je až 7 a třetina říká jenom třetin. Takže v podstatě mentálně uchopit tyhle dvě čísla jako jeden objekt a rozumět tomu, co to znamená, je poměrně zložité. A proto v jiné metodě ta historická analýza, ta historie jako pracovní nástroj spočívá v tom, že se podíváme na všechny formy, v jakých se zlomek nebo libovolný jiný pojem v historii vyskytl. A podíváme se na ty posuny, prostě kdy nastaly změny, jaké změny nastaly v chápání toho pojmu. A pak hledáme příklady, které si vynutily tyhle změny. A až těch příkladů budujeme tu učebnici. Takže ta učebnice nějakým si způsobem v sobě nese celou historickou paměť matematiky. Nenese to tak, že by tam byl namalován Archimedes, namalován nějaký egyptský písař, namalován prostě Descartes, ale tím, že je tam příklad, který vede k objevu Archimeda, příklad, který si vynucuje tu Descartovu symboliku a tak dále. Takže vlastně nějakým si způsobem ta historie je v té učebnici skryta a tu tam není vidět, ale to jsou obrovské množství prostě historického materiálu, který se musí analyzovat a rozebrat tak, aby se našly všechny možné posuny, všechny možné historické posuny. Teď tyhle historické posuny, které jsme objevili analýzou historických dat, se přeloží do jazyka problému, do jazyka příkladu, do jazyka úloh. A udělá se to tak, aby ty úlohy skutečně na sebe navazovaly a vedly k tomu finálnímu výsledku. A to se vlastně začíná, tam se začíná psát ta učebnice. Takže ta historie je vlastně skutečně tím pozadím, z kterého ta jedna učebnice vyrůstá a na ty učebnice vůbec není vidět. Takže ty učebnice vypadají, že prostě Heine si nějak z prstu vycucal několik příkladů, protože ho baví tohle a tohle, tak to tam dal, protože tohle ho nebaví, to tam nedal a tak dále. A to je velice zkreslený pohled. Správný pohled je ten, že
ty příklady mají za sebou vždycky nějakou, něco z těch děje, něco z toho procesu objevování té matematiky a vlastně ty učebnice jakoby sledují a umožní dětem objevovat tu matematiku, jak se ona objevovala v té historii. Samozřejmě dělají to v těch jiných prostředích, dělají to jiným způsobem a tak dále, takže to tam vůbec není poznat. Ale v zásadě ty základní zlomy, které v té historii jsou, jsou v těch učebnicích připraveny. A teď přejdeme tak, takže tady to, co jsem říkal o těch algebrách, že vlastně tahle práce je na finálních učebnicích absolutně neviditelná. A ta analýza historie probíhá více než 70 let. To znamená, to vlastně s tím přišel Vít Hejny, že když děti nerozumějí matematice, tak vlastně se podíval do historie a snažil se najít historii poučení, proč tomu nerozumějí. A to je to, co Hejného matematiku odlišuje od ostatních přístupů. Všechno, co je žákům předkládáno, je v souladu se zákonitostmi kognitivního vývoje. Například algebra, to jsem říkal, je ta retorická algebra, synkopická algebra. Symbolická algebra je to, co se učí na základní, především na střední škole. A pak strukturální algebra je to, co se učí na univerzitě. To jsou ty grupy a tělesa a podobně. Ale propojení, to znamená ta cesta od ty retorické algebry, ty strukturální, to je to, co vlastně chybí. No a poslední je princip genetické paralely. A to je druhá věc, kterou na jedného matematice není vidět, je systematické nashromáždění zkušeností s kognitivním vývojem dětského myšlení. Takže to, i když znáte tu historii matematiky perfektně, připravíte si příklady, některé příklady u dětí zaberou, některé ne. A zase v té jedného matematice je 70 let zkoušení. To znamená 70 let zkušeností s tím, že tenhle příklad dětem jde, tenhle příklad jim nejde, dělají tyhle chyby. A především ta znalost chyb je velice důležitá, protože učitel musí znát, ten musí předvídat chyby žáků a musí mít připravený reakce. To znamená, ne, že jim řekne, to má špatně, ale a co by si dělal, kdyby? A teď jim dá jiný příklad, ve kterém ta chyba, kterou udělali v jednom příkladu, je manifestní, je průhledná, je zřejmá. A dítě se často chytí, a jasné, dobrá, opraví to. Nebo udělá tu chybu znova. A když udělá znova, to znamená, že ten příklad ještě pro něj není vhodný. Takže látka se rozvrstuje na úrovni podle historie a toto rozvržení se následně empiricky testuje v třídách. A 70 let systematické empirické práce na rozvíjení jediné metody v době, kdy naše školství prošlo řadou reform, a reform těch reform a tak dále, dává této metody její sílu. Takže já si myslím, že tohle je vlastně ta věc, že Vít Hejny si neměl moc možností publikovat a tak dále za to, během toho socialismu, takže vlastně pracoval na té metodě bez toho, aby získal podporu, bez toho, aby se to nahradil. Protože já jsem v Bratislavě bydlel na Bakošové ulici a myslím, že to byl člověk, který jakoby dostal, nevím, jestli profesuru za koncepci jednotného školství a pak akademikem se stal za odbourávání jednotného školství. Protože každopádně, když vezmete to množství reform, kterýma školská matematika prošla od roku 1950 do dnes, a máte tady metodu, která těch 70 let je systematicky na stejných principech vylepšována, rozvíjena, tak vlastně to je část toho rozdílu. Takže myslím, že jsme vyčerpali čas. Já vám děkuji za pozornost. Tady je můj e-mail do práce, že kdyby někdo se chtěl něco zeptat, tak může a máme tady i chat. Takže já se podívám na to, na ten chat a dobrá. Tak teď myslím, že už se můžete hlásit i do diskuse, takže můžete zasahovat. Teď já bych si měl dát řeckou togu, abyste se mě nebáli, protože v Řecku jako debatovat vlastně bylo základní cností. Když si přišel Sokrata, tak on vlastně nic jiné nedělal, jenom pořád kládl otázky, takže se můžete ptát a já vám rád odpovím, kdyby něco. No ale já to ještě tak shrnu, pokud se vynoví první otázka, že ta základní idea, co jsem tady dneska chtěl říct, je, že prostě artikulovat těch 6 základních principů, na kterých je Hejného metoda postavená.
Začal jsem tou povahou matematiky, teda že matematika je něco, co člověk může vymyslet, to není něco, co musím jít objevit někam a tak dále. A proto můžu dělat konstruktivistický přístup. Matematika je objektivní, to znamená, to, jak to vyjde, není dáno mou vůlí, ale tím, jak se věci mají. Takže vlastně ta metoda vyučování musí být ukotvena v povaze matematiky. Pak jsou tam ty instrumenty a to sociální ukotvení, což je vlastně to, jaký má matematika tu prax. Že máme prostě ty nástroje, vysvětkovou soustavu, máme tu debatu, máme ten diskurs. A nakonec jsem se snažil vzpomenout ty dva principy, ten historický a genetický, že vlastně bereme do úvahy, jak to matematické poznání historicky rostlo a bereme do úvahy, jak kognitivní svět těch dětí. A podle mě spojením těchto šesti principů vlastně vzniká metoda, která je poměrně stabilní. To znamená, nějaké chyby v některém z těch principů se dají krásně korigovat prostě jinde. Takže proto si myslím, že ta metoda je zajímavá a samozřejmě tohle není vidět. To znamená, na těch učebnicích, ty učebnice vypadají jako učebnice takového podivína, který se rád hraje a prostě rád řeší hlavolami. Ale zatím je skutečně to, že jednak i matematika se rodila vlastně z těch takových hlavolamů a prostě z problémů. A jednak to, že vlastně ta historie zatím, ta historie matematiky, znalost historie matematiky je absolutně fundamentem pro tu hejnou metodu. Prostě, aby lidi věděli, to, co učíme, je vždycky konec cesty. Ale my na tu cestu musíme nastoupit na její začátku. To znamená, musíme děti motivovat, musíme dát dětem příklady a jednoduché příklady, které nakonec přivedou. Tak. Dobrá, takže začíná první otázka. Jaké jsou zkušenosti s výukou dětí s mentálním postižením, poruchami učení a tak dále? Nož, ty zkušenosti se jakoby sbírají, to znamená, ty zkušenosti není moc, protože ta jiná metoda jakoby fungovala v těch standardních a normálních prostředí, ale určitě, když teda učíte nějaké takovéhle škole a máte tyhle zkušenosti, tak jsou velice hodnotné a velice cenné. Teď nevím, asi není úplně reálné prostě ty učebnice předělávat pro potřeby jakoby handicapovaných dětí nebo dětí s zvláštními potřebami, ale určitě je důležité jakoby ten vyučovací proces tomu přizpůsobit. Takže já si myslím, že jako těžko, protože to jsou tak zvláštní a specifické potřeby, že nevím, jestli, ale zkušenosti jsou pozitivní, to znamená i ty děti, protože jedním z těch pracovních principů jiného metody je, že každé dítě má pracovat na své úrovni. To znamená, všechny problémy začínají od jednoduchých a učitel nějak sleduje, jak ta třída napředuje a dává jim pořád těžší a těžší, ale existuje množstvo těch lehších příkladů. Takže v podstatě to zapojení dětí akoby s mentálním postižením nebo s poruchami a tak dále. Jednak to, že vlastně děti se mohou během hodiny přesouvat v třídě, že většina těch, nebo hodně se pracuje v týmech a tak dále, tak to některým těm dětem s poruchami učení, některým to vadí, to znamená, ty děti, které potřebují klid a pohodu, tak ty to ruší, jiné zase to naopak jim to pomáhá. Takže já si myslím, že to je hodně individuální problém, a že to je spíše otevřené pole pro bádání, že nejsou tady nějaké poznatky a není to, jako jsou jednotlivé zkušenosti a jak pozitivní, tak negativní, ale není jako rozpracován přístup, který by se tím zabýval. Takže pokud máte možnost nebo jako přístup nebo prostě k takovým dětem, tak by bylo možno ideální vstoupit do kontaktu s námi, nebo s profesorem Hejným, nebo s Hámatem, nebo už prostě s tím týmem, který pracuje na těch učebnicích, protože určitě jednak by je to zajímalo a určitě by je zajímalo vypracovat alespoň alternativní, dodatečné jako příklady a tak dále a prostě s tím to pracovat. Prostě zatím je těžiště momentálně ty práce toho týmu na vytvoření středoškolských učebnic a na tom teda se pracuje a v podstatě tyhle věci
jsou otevřené. To znamená, nemyslím, že existují, jako nechystají se žádné speciální učebnice, pokud vím, pro takové děti, ale není problém jako něco takého zkusit. To znamená, ale potřebuje, prostě co je důležité, protože ta celá jedna metoda je empirická, to znamená, je založena na tom, jak děti reagují, takže co je potřeba, je znát reakce těchto dětí. Takže proto je podle mě velice hodnotné a velice cenné, když takové něco máte, tak pokusit se zaznamenávat, jak to funguje. A to bylo, ideálně by bylo skutečně napsat profesoru Hejnému, protože on vám dokáže dát, prostě jaké informace potřebují. To znamená, čeho si máte všímat a jakým způsobem vlastně registrovat to, co to dítě dělá a případně pak přijít s těmi požadavky, co by bylo třeba udělat. To asi z mé strany všechno. To znamená, nevím o tom, že by existovaly už nějaké chystané texty pro tyhle děti, ale jsou nějaké jednotlivé zkušenosti tohoto typu. Nějaká další otázka? Tak se zeptám já, jako vlastně, protože když jsem se koukal na ten seznam přihlášených, tak jsou to většinou učitelé, učitelky dokonce. A takže vlastně učíte jinou metodou a jen vás zajímá, jak tohle funguje, nebo jste spíš váháte a vlastně chcete se rozhodnout, jestli tím učit, nebo a tak dále. Prostě, co jsou vlastně vaše motivace pro účast v tomhle webináři? Protože aha. Ještě jednou, ta otázka zní, co, aha, slečně se řekl, ale myslím, že tohle celé se nahrává a doufám, že ta nahrávka bude přístupná pak všem po tom záznamu je dispozici, takže tam to můžete se stáhnout. Tak. Jo, takže tady Monika říká, že učí. Jo, takže bo tohle je myšleno jako pro lidi, kteří skutečně chtějí tu metodu nějak pochopit, že proč je taká, jaká je, protože ona je dost atypická. To znamená, já jsem měl to štěstí, že jsem vlastně vyrůstal jako ještě jako pionýr nebo jako prostě mladé dítě v okolí, prostě, kde se tyhle věci dělali. To znamená, profesora Hejného znám ještě od 70. let, už asi 50 let a podobně. Takže vlastně pro mě jsou ty věci a těch věcí přirozená. Prostě já jsem v nich vyrůstal, ale umím si představit, že když někdo otevře tu učebnici, zvyklý na klasické učebnice, tak je z toho dost překvapen a neumí si představit, že tohle naučí dítě skutečnou matematiku. A vlastně, co k tomu člověk potřebuje vědět, je, že ty úlohy a problémy jsou gradovány a jsou vedeny a jsou vystavěny tak, že vedou někam. A to, kam vedou, je ta standardní matematika. Takže to je vlastně ten cíl. A jinak tohle jakoby, tahle přednáška. Ano, tady Monika píše, že děti toto poznávání matematiky více baví. Právě to je jako taková velice zvláštní věc, že všichni matematici, které znáte, jako, tak říkají, že matematika je zábavná, je krásná, je fascinující a tak dále. A vlastně ta škola z toho udělá strašáka. A to je, myslím, že ten základní rozpor, který je nutné jakoby rozlusknout nebo překonat. Že udělat tu, přiblížit dětem tu matematiku tak, aby, protože ta skutečná matematika je ta zábavná, krásná a zajímavá a nějak se z toho historii a tak dále stalo něco, co prostě ty děti straší. A takže dá se říct, že to je vlastně návratem k té matematice jako tak, aby to děti skutečně bavilo. A jinak tohle celé, já jsem jako napsal takový delší článek, kde je to napsáno podrobněji a tak dále a vyšel z časopisu Orbis Chole, takže když si to vygooglíte, tak dá, prostě to je internetový, to je časopis, který je na internetu jako volně přístupný, takže není problém, dáte tam moje jméno a
genetický konstruktivismus nebo principy genetického konstruktivismu a mělo by to vyskočit. A tam je to akoby rozvedeno ještě do mnohem akoby větších podrobností, ale aspoň tak. Tak ano, to je další věc, že tak pak píše, že Monika, že vlastně má podporu rodičů. Ano, rodiče, když vidí to nadšení, tu radost svých dětí, tak jako je to něco, co je skutečně jako rodiče motivuje. Pokud ten rodič není sám matematik, protože když je matematik, tak v něm bojují dvě lásky. Prostě jedna, že tady mi dítě učí nějaké nesmysly a já bych byl rád, kdyby ho přivedli k té moje matematiky, kterou znám. Ale pokud ten rodič není matematik nebo technik a v podstatě cítí u toho dítěte tu radost, tak už je budete mít. Protože zase jsou zkušenosti s rodičmi, který naopak jsou tím vyděšení. Prostě většinou inženýři nebo matematici nebo technici, který vlastně si neumějí představit, že by tahle cesta někam vedla. Že by tím, že děti budeme učit krokovat a děda lesoně a tyhle nesmysly, tak vlastně nakonec se naučili integrovat. A to je vlastně, to jsem říkal, to je ten ledovec, že vlastně ono, veliká část ty práce není vidět. Prostě to, co se děje v hlavě dítěte, to osvojování z toho matematického poznání, to vlastně není tak dobře vidět. Takže proto ty matematici často to kritizují a mají kvůli tomu nějaké výhrady, ale pokud se nechají vést dětmi, to znamená, pokud se jakoby zeptejí těch dětí, jak jich to baví a tak dále, tak většinou ty děti jsou jako nadšené. Takže to je vlastně podle mě částí toho, proč to má vůbec smysl dělat, že vlastně ty děti ožívají a začíná je to bavit. A teď samozřejmě jedna věc, před kterou stojí ten tým kolem profesora Hirného, je, jak tohle přenést do jiných předmětů. To znamená, protože to má některé principy, které jsou obecné a některé principy, které jsou specificky vázané na tu matematiku, a jak aspoň tu fyziku a dejme tomu přírodovědu, botaniku, biologii a tak dále, taky nějak udělat způsobem, aby to děti bavilo, aby to děti mohly dělat takhle samostatně. Takže je tam jako hodně práce ještě před náma. Právě ono vlastně, když si to uvědomíte, tak od roku dejme tomu 1950 do roku dejme tomu 1980 nebo 75, to vlastně dělal Vít Hejny jako sám někde v Martině. Pak se k němu přidal jeho syn Milan Hejny, začal učit na základní škole, takže vlastně, ale bylo to úplně minoritní, vlastně byla to jenom malá skupinka dětí a jeden, dva učitele a tak dále. Pak kolem toho vznikly matematické kroužky, matematické tábory, prostě začalo se to nějak trochu šířit a kdy to jakoby vyplouvalo na povrch, je když Milan Hejny začal psát učebnice. Ty učebnice, to byl ten průlom, kdy vlastně veřejnost zjistila, že něco takového existuje a děti zjistily, že to může fungovat a že je to může bavit a vlastně, jo, ale musíme vždycky uvědomit, že předtím je prostě těch 50 let přípravy, kterou je na tom znát, prostě ty zkušenosti, to přemýšlení, prostě to je v tom jako přítomno, takže že to není náhoda, že to není náhoda, že to funguje, prostě ono to funguje nějakým si způsobem. Jako, jo, že vlastně je to v souladu s povahou matematiky, s povahou historie, s kognitivním vývojem dítě, takže je to prostě snaha to skutečně zabezpečit. Tak. Nevím, ještě jestli nějaké dotazy. Je tady zatím. A je tady někdo, kdo by s tím měl špatnou zkušenost, protože, takže ano, jako, jo, no, těžko říct, jako by, samozřejmě Vít Hejny, on byl středoškolským profesorem matematiky, teda učil na střední obchodní akademii v Martině a vlastně jako začal s tím ve své třídě, to znamená, tam začínal nějak tyhle principy objevovat a s těmi žákmi a tak dále. Pak, když jeho syn Milan měl syna, taky ta Michala, Miša Hejného, a ten vlastně začal chodit do školy
a v té škole byl učen matematiku, které se bál, prostě kterou neměl rád, která ho strašila, tak jeho otec, teda Milan Hejný, ten autor těch učebnic, tak ten vlastně si vydobil, on byl matematik, právo, že bude učit tu třídu, kam chodí jeho syn, tak bude učit od 5. ročníku dál prostě na základní škole. Tak začal učit v té jedné třídě podle těchto takových nějakých principů, jak se to celé rodilo, takže jedna třída byla, a to bylo od nějakého 82. nebo tak nějak, prostě začátkem 80. let to jako by začal učit. A pak vlastně až do 89. 89. nastala revoluce, takže se to celé začalo měnit, pak Milan Hejný odcestoval do Čech, takže založil vlastně tady v Čechách na pedagogické fakultě jakoby tým lidí, kteří dělají na těch učebnicích a vlastně se začali na těch učebnicích. Takže otázka, jestli to můžeme nazvat Hejného matematikou, co se učilo na tom Slovensku, učili Hejní, takže jakože ano, ale mnohé ty principy, jako ne, že by nebyly známy, ale samozřejmě nebyly ty učebnice, nebyly ty texty, prostě ty osnovy byly klasické, akorát ten výklad, jsem tam přišli příklady, prostě ten způsob, jak se to učilo, byl už ten jakoby typický pro tuhle Hejného matematiku, ale vlastně se šlo podle standardních učebnic, podle standardních osnov. Prostě to bylo. Jako byla to ta gymnázium, ta vlastně základní škola Košická, to je vedle Novohradská, takže tam vlastně to byla základní škola jakoby pro, jako, taková, no, pro matematická, taková experimentální, takže byla tam volnější ty osnovy a dalo se tam jako víc učit, ale stejně to bylo v podstatě podle toho, jak to bylo v té době. Ta míra svobody, kterou máme dneska v českém školství, že učitel de facto má nějaké RVP a tím to končí a že v zásadě jo, může si vybrat učebnici, může dělat způsobem, jak to chce, tak to je jako velký dar. A takže podle mě naplno se to rozdělo až tady. Jako na Slovensku to začalo, na Slovensku spíš to šlo mimoškolskými aktivitami, takže vznikaly kroužky mladých matematiků, to znamená u pionierských domů, já jsem ještě jako pionier chodil do kroužku mladých matematiků, tam jsme řešili příklady a prostě jsme chodili na výlety, pak se dělali tábory mladých matematiků a podobně, takže byla to spíš ta mimoškolská matematika, protože vlastně Vít Hejný měl takovou zásadu, že vlastně děti nemají matematiku rádi, protože se s ní setkávají v atmosféře strachu, v atmosféře hodnocení, v atmosféře prostě výkonu, kde musí podat a tak dále výkon. A v té mimoškolské oblasti, to znamená, když se udělá nějaký matematický kroužek, tak tam vlastně se mohou s tou matematikou setkat jako s něčím, co je baví, s něčím, co není nutné podávat výkon, kde nejsou hodnocení, kde když udělají chybu, tak udělají chybu, nic se neděje. Takže v podstatě vlastně jakoby přeladit tu psychiku těch dětí tomu pozitivnímu postoji k té matematice. A to se dařilo na těch kroužkách, takže vlastně na Slovensku bylo poměrně hodně těch kroužků a dodnes existují, vznikly korespondenční semináře, prostě vzniklo množství aktivit, které vlastně vycházely z těchto myšlenek, ale šly paralelně s tou školou, protože ta škola byla za éry socialismu mnohem více řízená než je dnes, takže mnohem méně bylo možné podnikat v rámci školské matematiky nějaké experimenty, mnohem jednodušší to bylo dělat v nějakých kroužkách. Dneska je to naopak, protože už po škole je těch kroužků tolik, že vlastně děti mají jako takovou nabídku, že je těžko zkonkurovat tu nabídku a lehčí je udělat to v té škole. Ale v zásadě ano, začalo to, první výuka vlastně začala na Slovensku, ale velice omezeného měřítku, to znamená v Martině a v Bratislavě a pak ještě něco v Košicích začali kolegové. Prostě bylo několik pak v Žilině, prostě existuje na Slovensku několik nadšenců, kteří tohle dělali, ale vlastně ten průlom, který nastal tím, že ty učebnice se vlastně napsali a dostali povolení doložku a prostě bylo možné podle nich učit, tak to je až vlastně po roku 2006 tady v Čechách. Děkuji vám za přítomnost, děkuji za dotazy a máte tady můj mail, takže kdybyste cokoliv chtěli, tak vám můžu poslat.